A my paření, vítejte zpátky u James Cameron Avatar The Game, video game. Koukáte? Dobře, koukáte? Má nový brnění. Sice to nevypadá bůh ví jak. Ale jsme víc nenápadní třeba nějaký džungli. Haha. Samozřejmě to určitě i víc pak vydrží, když po nás někdo půjde. Tak. Toru kanáreň máme hotovou. Máme u sebe píseň, takže ji odneseme naší nejmilejší vůdkyni. Naspíváme si spolu. A pak se vydáme na další lokaci. A nepadej. Co jsem říkal? Nepadej. Já to jsem si měnil trošku ovládání, aby to nebylo tak ostrý. Ježišmarja. Mně to přijde, že to je ještě ostřejší, že to je ještě rychlejší. No nic. Uhni, skáču. Jo, máš zajímavou přilbu? Nebo co to je? Jakou kost. Jak tě tohle může ochránit před nějakýma kulkama na rameni něco, ty. Mazec. Very good, able rider. You have the song. Samozřejmě, že mám song. What's with the new faces? Tak jo, jdem si zaspívat. Sice ty meče jako asi zrovna moc potřeba nebudem, ale... Tak, jsme si zaspívali. Kam pak nás náš cahík pošle dál. Vytraja Ramunong. Hezký název vesnice. Hele, Tanjela, jsi Tanjela? Jo, určitě jsi Tanjela. Jasný. Už letím. Hej, počkat! Tak jo, když jsi tady připravený. Ramunong. To se nám krásně letí. Lesy hoří, nemám rádi, když lesy hoří. Tady to bylo asi slušný bojiště. Můžeme kontratakovat. RDA jednotky. Zlikvidovat co nejvíc. Hladký přistání ne, jako když přistávám, já? Mission completed. Doletět na Vajramunong. Tak, co pro mě máš? Zase musíme samozřejmě najít úlomky. Jasný, Dobráš. Tak jdeme na to. Tak. Jak je to vůbec velká mapa? Ježišmarja. Velký. Jo. Tak. Má hezký výhled. Hop. Au. No, musíš trošku trénovat ty nohy, když někde skočíš, dopadneš, tak... Tak. Challenge. Zapojíme. Tak. Díky, máme hned. Modlíš se? Modlíš se. Hodili by se mi nějaký samples, mám toho dost málo. Teď se všichni modlej. Fakt všichni do jedno. Co se děje? No, ty jsi krásně obrněnej. Chráň vesnici od severu. Jdeme chránit vesnici. co se tady nikdo nikde neblíží, ale... Máme hlídat, chránit a protektovat. Ale je daleko, škoda. Vyzrál, co šmejdí? No tak ty budeš výdržnej. Že na tebe vytáhnu. A chodí, jsem to. Tak. Do něj, bratře. Ta sedla, co? Nevíš. Tak. To jsme měli. Samozřejmě zlikvidujeme tohle, aby neskoušeli nás nějaký odrazy. Navíc jsou za to exy. Budeme mít těsný taneček. No jo, už jedou. Ale já... Hej, kam jdeš? Pojď sem. Tak si můžu. Pane, co to je? Bylo to? Doufám, že jo. Prdy. Něco po mně střílí. Ty po mně střílíš? Tak si dostřílel. Tak. Zlikvidujeme. No a teď už zase můžeme konečně přesunout tu další lokaci. Nebo lokaci. Místo. Ježišmane. To je daleko. To je tak daleko. Kdyby se mi hodil nějaký dopravní prostředek. Třeba nějaký šestinohej kůň, nebo tak něco. Ani to neskoušej. Taková. Nefunkční, super. Au, co to? Lightlerem. Nevíš, střílel se nějakou brakovnicí. Jak si mám hru? Vyskáč, hodnej. Šup. Už taky máme. Jda, ale to se mi nelíbí. Tam se mi to nelíbí, a když se mi to nelíbí a patří to lidem, tak to zničíme. Nejdřív toho člověka. Čus. Dobrou noc. Tempo, to je důležitý. Tak, můžeme jít dál. Mrtvola, zatím to jde celkem dobře. Sample. Nemůžu dobíjet. Tak. Co máme zde? Zde máme hodně velkou bitku. Musím moc neviditelňovat. Trošku to tady připadnem ze zálohy. Čus, fréři. Bylo to? No, určitě to muselo bolet. To muselo bolet jako mrcha. Hej, někdo po mně střílí. Jdeš? Dobré? Tak. Já přesně tebe chci sejít. Ano, au. Dobré. Jarek mi odkačil, ty. Jo, mě nebudeš pálit, jenom to zapomeň, kámo, jo. A ty to zadarmo, frajeři. Hej, ještě po mně někdo jde. To nezkoušej. Hej, vyskoč tam, teď po tobě střílej, uhni. Tak, my se schovej, pozdravit. Kde je ta střílející potvora? Tamhle. Jdem to přímo na něj. A pak dostane jenom z vrchu. Tak, ještě někde? Jo, ty jsi tady další. Tady, to jsme měli. Tak. Špatná cesta. Reál. Mapa nám ukáže. Tamhle, dobroš. A hodili jsme nějaký samples. Jo, protože tady jako... Z nich padá úplně minimum těch... samplů. Ale další zkušenosti. To už jsem jednou zlikvidoval, nebo ne? A ne, ladí. Prostě si přivezli nové. Sample mi dej, potvoro. I need samples, you know. Jo, nás tady mnoho taky. Tady je rozřezaný, další rozřezaný. Už? Sample, to je důležitý, to chci, to potřebuji. Objective complete. To bylo rychlý, paráda. Tak. 50% na aktivování stromů. Hej, nějaký samples. Nemůžu si dovolit umírat. Teď. Tak, jsem hodnej. Mila. Zajímavý jméno. Unlocked. Co pak jsme dostali? Sumi pak. No heleme se. Hezký brnění. Skláně koukneme. Amor. Tak teďka který je lepší, když to má stejné hodnoty. Je to asi víc líbí tohle. Tak. To bude hodit do džunglí a podobně. Jdeme hledat healera. Kdybych byl healer, kdybych byl. Nikým nepozorován se přiblížím. A rozřežu vás tady na kousky. A tam. Dobrý, člověk mu tam rozřeže kámoše, on jako nic. Pojď. Ah, sample. Pojď ke mně. Dva. Sample, sample, sample. Oh. Ne, tudy ne, nechceme spadnout. Nechceme spadnout. To správně? Snad jo. Ah, sample, sample. Mucho sample. Sample. Chudák, tomu už asi není pomoci, co? Co tady stojíš? Co potřebuješ? Stay there. Stay there? What? A ze zpátky? A, teď se něco děje. Mrtvola. Čau mrtvolo. No, mrtvolo. Hej, přestaň pálit, to bolí. Sample. Super, jsme na dvojce. Tak, jdeme zpátky. Naši mrtvola. on jde se mnou, já ho musím přivízt, to jsem říkal, co se děje. Já ho zdrhnul, jída. Jedna mrtvá, tak co, úplně víc zabijem. Druhá mrtvá, to jsem nechtěl, promiň. Kytíčko. Hele, co by se stalo, kdybych si vystřelil? Tak, mrtvej. Možná bylo skoro i lepší takhle aktivovat na dálku, ne? Takrát, nechtěl. Prostřídu do kamene. Hej, to už není do kamene, to už je do mě. Tak. Volá. Hej, nevidím. Šmará, on mi tam vleze. Neschválej se. Ty srabe. Tě stejně trefím. Promiň, kytička. To jsem prostřel kytičku jeho? Ještě? No, trefil jsem ho. Tak, mrtvola. Ježíš, vás tady je. Mrtvola. Tak, na něj toho bude potřeba trošku silnější kafe. Nož. Mrtvej. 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 Doufám, že mrtvej. Sakra, nechci furt rubat ty kytičky. Žádný ohrožení zjištěno. Tak. Jseš doma? Healere. Co? A kde pak je? A jasně, už to vidím. No tak pojď, kámo. Tohle si vychutnám. Speciálku, jsem po tebe, pecka. No to jdeš brzo teda. No už to nic není, co? Čumíš? No, jsem prostě efektivnější. Kouknu a vidím. Mission completed. Pecka. Tak, jdeme dál. Kam? Ježiši Kriste, to je daleko. A, mohl bych se vrátit teleportem. Jediný teleport, který máme objevený, je Tutin. Táva, co ti už je to fakt kousek. Ale pořád mám málo samplů, potřebuji víc samplů. Dejte mi samples. Co ty tady? Furt čekáš? Vyřeším všechny střety za vás? Hrdo, to je pejška. No samples. Damn. OK. Šplání. Jo, mám rád. Já rád šplám. Ahoj. Máme jen village. OK. Vidím sample. Nikde nikdo? Žádný ohrození? Nezvá. Hop. Tak, to jsem maňko. Braš. To je to kytka. Já myslím, že to je ten dron. Nikde nic. Dobrý. Ah, tamhle jsou mrtvoly. Čau mrtvoly. Sakra. Jsem se dotrpil. Sakra. Jo, neumře snad. No proto. Šup šup. Teď to můžeme rubat pěkně. Tak, ty to stejně načnuté. Koukám, že už ty úlomky hlídají, protože asi vědí, jak nějak o co nám jde. Ani to neskouší rozbít. Aha. Lek. Důležitý. Hej, co? Se brokovnici, já nesnáším, když po mě jdou brokovnici. Pokračujeme dál. Les. Lezu. Kamarád, bezva. Pomůžeš mi bránit, nebo... No, ty to asi moc neubrání s onýma rukama. Tak. A tamhle ten je k něčemu připravený s lukem. Hop. Čau. Co pro mě máš? Olonowin. OK. A koníku. Tak spokojeně pochoduje. Nic ho nezabíjí. To je šťastný. Se mi nelíbí. Výška jak na věž. Ježíš, to je daleko. Ale jdeme aspoň správným směrem. Tady trošku se skáčem. Jo. Moje nohy. Jsem pol. To je dva. Důležitý. Šípy. Jsou taky důležitý. Ahoj. Já jsem přítel. Jsem hodnej. Ty na mě budeš učit, jak je hodnej, viď? Já jsem moc ne. Čus, frajeři. Zlem, frajeři. Nemám rád frajery. Tohle bylo easy. Jsem po. Dobrý, nic nebude. A viděl jsem ale vejš, jsem po. Co jsem viděl? Viděl jsem. Čím víc jsem pos, tím víc šípus. Nebo... Co ty se tady schováváš za šutrem? Já vím, válka je hrozná věc. Tempo. Začíná si připadat v honbě za vzorkama. Bláznivá džungle. Co to vidím? Zvířátka. Jsou nějaký trhaný. A což. Zvířátek si vyžaduje hromadnou eliminaci. Asi nějak takhle. Vítěznej tanec. Samples. More samples. Excellent. Sample. Tak vy mě určitě napadnete, nějaký napadneš, protože já vím, že... Ahoj. A je, zase zlověsná hudba. Super. Ale musíme jít tudy, takže pohry. Promiň. Bylo to nezbytné. Nebo... Jau, on mě ňafnul, viděli jste, jak mě ňafnul. Pojď, ňafni si ještě. Pojď, ňafni si. Nezeš. Jo, tak ty si jako ukousneš jenom kousek, zjistíš, že jsem hořkej a co jako. Ňaf, fuj, to není dobrý. Víc už okusovat nebudu. Asi tak nějak. Ten se ani nemodlí. Ten je úplně... Není úplně tuhej. Chudák. Tak jo. To je nic. Co pro mě máš? Seek the plants of healing quickly before he forever returns to Ewa. No offense, but there are many dying here. I can save more of your people if I... Jasně. Přes kytičky. Kytičky jsou důležitý. Než se připojí k Evě, náš milovaný. No já vím o vás, frajeři. Co pálíš ty kytky, ty burane? Najít se mi to hodí. Tak, kytička. Výborně, sníme ho. No, ale bude kytička. Jo. Hej, na mě neutoč, já jsem hodnej. Jau, říkám, že mě ne. Tak, tady ti jednu. Jau, sakra, kam jsem to skočil? Hej, pusťte mě, uvolněte mě. Dva. Tohle je jednoduchá. Neubližuj mi, já tě taky neubližu. Semples, semples, semples. Já se jenom tady skočím, nech mě bejt. Jsem úplně hodný, nech mě. Au! Blíží, už se blíží. Jau! To se dělá? Lubat člověka, který je na zemi. Nebo, sorry, návyho. Sample, ještě mi zbývá jeden. Kde je asi ten poslední? Ah, tamhle asi bude ten poslední. Tak. Tak. Jau, co to bylo? Hej, byla tu pěkná šudu. Aha, to byl asi tenhle. Nechně. Nechně, nechně. Já jsem hodnej. Já jsem tě nepraštil. Tak to bylo docela easy. Hanem, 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 nesmíme dovolit, aby se náš vůdce zůstal u Iwi. A ty máš ty kytky. No, to je panečku pěkná hůl bojová. A už určitě něco zvládne. Máš taky pěkný palcát. Co pro mě, že to jsou nějaký lovci. Jdem za lovcema. Budeme lovit. Lovci jsou kousek. Tady nikde nikdo. Dobře. Hele, lovci. Hej, co je s tebou? Stávej, potřebuji armii. No, ten co zved, jak nic. Jeden. Druhý. Třetí. Tak, to vás tady vyrubu. Tady jsem tohle taky jednou zničil. Ah, ty jsi náš, bez vám. Jsem to? Hele, to už ani nepotřebujeme. Tak to, jak se mi to povedlo? Ne, kouká, viď? S takovou efektivitou jsem je zachránil. Boj je zbytečný? Co? You have given us hope. Ale já jim dávám naději. I'll make sure Olonowin knows you're coming. OK, vrátíme se k hudci. Olovy, olov, nějaký olovo. Jsem tam, jsem tam. Se tady naběháme v téhle mapě. Sample? Potřebuju sample? Nepotřebuju sample. Nechte mě. Seměte. Počkat. Já myslím, že tady zalezlej a on je... Někousek vedle zalezlej. No, dobrež. Hop. A tady. Tudy, tady. Tady, tudy. No, najednou je tady samplů všude. Tak, jsem tu. We stand beside you, Dreamwalker. You have saved our young hunters. In return, I bring good news. Vstup do jeskyně a získáš další úlomek. Ach jo, ty máš tady takhle. Za mnou, bratři. Já vás ochráním. Doufám. Vyskoč. To bylo moc. No, pěkná trefa. Čumíš, co nám rád? Pěkná trefa. Já mám pěkně silný luk. Tohle musíte, bratři, s mečema. Zdravé zhruba. Jau, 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 jau. Hej, jau, sakryš. Jo, te vtipu mě prostě bude střílet. Ještě k tomu vrachovnicí. Seká na cucky, ty. Jup. Čau, frajere. Teda frajere. Myslel, že na ně nepřijdu. Mission complete. Jsem to potřebujem. Tam někdo rube koníka. Koníku, nakopej mu. Hej, teď už jsem ho... Proč mlátíš toho nevinnýho koně? Ten mazec. Místo, aby spolupracovali a... Jaj. Hotovo. Hej, ty máš nějakou jinou tyč bojovou. Ty mám modrou, ty máš červenou. No což. Tak jo. Ježišmarja, to je zase dálka. Kudy se tam dostat? Tudy. Dobrý. Takže před jeskyní. Nějaký psychopat, ty, co tady střílí. No, kámoši. Jaj, ta sedla. To je hromadná bitka, tady to. Taneček tady kolem vás. Ale ne. Tak po mně střílet! Máš. Tak, ježiš, to jsem to. By bylo asi lepší druhou stranou. Uá, jsou zvuky. tudu. Hej, tudy to nevede. Tudy to vede. Vozítko. Nejdřív zlikviduju vozítko a pak se postarám o vás dva frajery. Hergo, tady ty XP nabíhají. A tam, ať tě můžu sejmout. A nebo zůstane na místě a já si pro tebe doby. Zkáza smrt tady všude jenom kolem. Nazar. Žádný době nebude. Mrtvej, mrtvej. Zlikvidováno. Krásný taneček. Kudy tudy? Tudy ne. Tudy. Slyším hlasy, ale kašlu na ně. Smáj, kdo má silnější ta, jo, zbraň. Já. Au. Jsi taky ňafný. Čus, ňafané. Mám ňafané. Běžíme, běžíme. Ale voda, to se hodí. Aspoň si schladíme nohy. Trochu. Děva travu ňafé. A, máš to. Teleport. Důležitý. Tady musíme pobíhat svodci všude. Já vím, protože jsem jedním z vás, ne? To je snad jasný. How do you propose we do that? Your troops to northeast. To není daleko. Jdem na jednotky RA. Já jsem jich dneska zlikvidoval. Tak, jednotky RA. Jednotky RA. Neubližuj mi, já ti taky nic neudělám. Slyšeli jste to? Jo, slyšeli, protože... Mrtvola, mrtvola... No já jsem úplnej crazy. Ale vy jste pěkný... Jau, co to sakra? Je vás ještě... No tak pojďte. A máš to zase. Hej, ty tlakovky nedělají nic dobrýho pro moje uši. Pak to bolí, jo. Budu hluchý za chvíli. No já si myslím, že pro dnešní epizodku toho je fakt dost, takže bych se s vámi pro dnešek rozloučil, určitě se těšte na další epizodku, která 100% přijde hodně brzo, do té doby se mějte, čau.